Rolling party rozhodně si myslím, že výborná akce pro lidi, protože to je proto, aby se sport zviditelnil a aby prostě lidi věděli, že něco takového se dělá. Proč jsme uspořádali takovouhle akci? Tak ta otázka by se zdála být docela komplikovaná, ale přitom je úplně jednoduchá, protože se skoro nic neděje a není kde jezdit, takže jsme udělali akci, která se odehrává vevnitř, takže na ní nemá vliv počasí a spojili jsme to s party, čímž je zaručeno, že přijdou lidi, kteří by na normální akci nešli, ale tady jdou třeba jenom kvůli tomu, že si jdou i pokalit a krom toho se budou koukat na ježdění, takže vznikne parádní atmosféra. Začínalo to Crew Battle, což je taková soutěž skupin jezdců, každá skupina má okolo 5 lidí a záměr byl nechat vlastně publikum vybrat z těch 11 nebo 12 závodících skupin. Z těch se vybrali 2, potom se vlastně jelo finále. Sešlo se dost lidí, přijela výprava z Polska, Morava, Čechy. Super atmosféra, bohatý program, díky. Moc se mi líbí brusle, ty mě zaujaly úplně nejvíc. Hlavně hrozně zajímavý, že mají jenom 2 kolečka. To jsem netušil a doufám, že tady uvidím dneska ještě nějaký skvělý triky.